to píplo, ty vole. Nevím. Slyšíš mě? Jo? Jo. Ty mě? Asi jo. Myšáci před náma, myšáci za náma. Slyšíš mě dobře? Jo. Čo, to je vedro. Jsi nějaký vyklidněnej, ty jo. Co? Že jsi nějaký vyklidněnej. Vyklidněnej? Vyklidněnej. Já bych spál už, ty vole. Dík. Třicet. 50, pravá dva, do levý jedna, 150. Dvacet. Co to je? To je známý, jo. 15. 10. 5. 4. 3. 2. 1. 1. 50, pravá 2, doleví 1. Pravá dvojka, doleví 1, za ní 150. Bude levá 2, doleví 2. Pravý 2-2. Do levý 2. Do pravý 2 dá se. Do levý 1-50. Levá 1-50. Pak levá 2. Do pravý 2. Ta pravá se dá a 200 rovina. Jeď. Na konci pravá 1 a retarder zleva. Levá 3. Do retarderu doleva se jede, jo? Bacha, taková ta odbočka, jak se vyjíždí. Levá 3, za ní 150, pozor na ní, Péťo, ať nespadnem. 150, levá 2, drž, do pravý 2, drž. Si to přebírá, jo. Levá 2, drž, do pravý 2, drž. 250 za ní.
Pak bude pravá 4, doleví 4. Doleví 4. A dopraví 3. A tu už podrž. Pravá 3, drž 30, pravá 2. Skočilo po dvou. Pravá 2 tady, doleví 2. Levou 2 už můžeš jet, za ní 50. Levá 1, 200. Na konci pravá 1. Doleví 2, probrzdí dopraví 2. Pravá 1, doleví 2. Levá 2, probrzdí dopraví 2, za ní 100. Levá 1, dopraví 1. Drž, drž. Pravá 1, doleví 1. Dopraví 2, brzda levá 4, dlouhá. 100. Na konci pravá 4, doleví 3, pravá 4, levá 3, tu už drž, za ní 100, horizont pravá 2 minus, 150. Levá 3, dopraví 2, levá 3. Ty pičo! Ty pravá pičo. 2, už nalož a jeď! Plnej, 200 středem, cíl a levá 1, neboj se jí! Levá 1, 150. Cíl. Ty králo. Ty vole, už jsem nás tam viděl, se přiznám, vole. Ty ne, vole. Ty ne. Nevím, ty vole. Nevím, vole. Dobrý. Pičo, ale jsem se, ty vole. Já to na tebe poznám, vole, podle toho, jak začneš řídit, když už se bojíš, vole.